Ahoj lidi, ahoj. Tak, vrátíme zpátky. To jsme tady nedali poplach mezi občanama. Počkáme na našou ksaksanku. Já v klidu. Tak, a už vidím, už máme tady dva. Raz, dva, výborně. Jsem rád, že je tady někdo sám a konečně lidičky. Že jste vydrželi, i když máte prázdniny. Nejsem to já. Jo, ale je to jedno, protože já to dělám, že mě to baví. I když tady nikdo nebyl, tak šuma fuk. Tak. Řekněte, co asi budete zase dělat. O, už nám roste hezky. A vám řeknu, že chceme udělat tu platformu. Ale mohl bych dát jméno tomuto. Já vím jako na to. Kiwi. A Fifi, jaké jméno mu dáme lidi? Jaké jméno? Jestli mu půjde. Ale jo. Anděl. Je to jako andílek maličkej. Para. Máš. Kde seš? Pojď. Ne, ale... Ty jsi šulín. Já jsem tě chtěl pomenovat. Ale ji nejde pomenovat. To si děláš prdel, tak komu dám to jméno? Ty nemáš jméno? Julio, Tenero, Turbo. A psa se nahodí. Musím někomu jinému hodit. Ty máš jméno? Jo. Chocobongs. Chocobongs. To vyšlo. Ani ovce nemůžu dát. Takže ovce. Mám nějaký krávě nebo... Ne, já to dám tomuto. Jo, pojď sem kámo. Si zase musím, jestli to dám to uvidíme. Tak, druhý už asi mrtvej, podle mě, protože tady není. Jo, kdyby tady hudba. Jako je ticho je to, když to. To už jako by dohrálo, jo. Ty krása. Určitě takový hlad má, jo. Ty seš hovado. No ale tohle. Se kouk na to. Nastavení. Co ta hudba? Až tak nějak potichu nemusíme být. Myslím, že mě slyšíte lidi. Pokud si dobře nastavím. Pokud se nastavím... Audio. Hudba. 40. To vyšlo, ne? Nebo pade? Uvidíme. To Minecraftu jako...
Jo, už vím, co jsem chtěl, jsem se chtěl kouknout, jestli ty diamantové boty jsem chtěl přehodit. Na, jo, mám do cihličky. A potřebuju tohle. A ještě musím si botičky dát dolů. Tak. To si děláš prdel, kolik tam mám květů. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo. To je zajímavý stromeček. Jo, a koukneme se i to, jestli tady to, jo, už to se tahá, to je zajímavé, na tom dřeve se to tahá, protože na těch stromech taky, ale že se to netahá na tom, na těch cihlách, co mám, jakoby, zajímavý, no nevadí. To vezmeme kybo, tak. Sem 16, pak odletím to. Klasicky sem, že tady je to, ale ještě jsem viděl ještě někde. Ale raketku dám do hora. Jo. Šikula. Tady, kamarádi. Lavos. Jo, já tam spadnu skválně. Zase tolik to tomu asi nemám. Akorát asi uděláme tu mašinku, jak jsme o tom mluvili, že by jsem to nemusel vždycky. No to necháme na zítra, uvidíme. Ale tak ty zatím můžeš vzít ty bloky a už to tam můžeš pokládat jakoby. Jak to? Já vím, s tím někdy ta hra si dělá, co chce asi. Jak bože, kašlu jak tuberák. Cože? No to všechno od Ukrajinců. Hlavně, že jich tady vítáme, našich hrdinou. To je jedno, to neřeším. Jaká panda? Jako v tom, jo. Už zapadá slunko, sakra. To nestíhám. Zase tu vykuknutý one šašci a pak mi už nedají pokoj vůbec. No, to říkám. Jo, můžeme ještě udělat to.
Já mám tu hvězdu, tu majáček. Tak můžeme udělat někde tam u tebe, jak jsem mluvil o tom. Ale můj juniora, pojď. Doufám, že do vody neskočíš, kamaráde. Byl blázen. Se teleportuje, nebo? On zůstal, jo? Zde jsem útek. Koho? Za mě? Tam pracující třída a šest mě si budeš dělat sandu. Ty krávo. Co to máš na hlavu? Tak se otoč ke mně. Počkej, to mi to nečekáš, to je tak malý pasák. Jo, tak teď už vypadá jak moucha. Vypadá spíš jak z Star Wars, Vězné války. No tam taky tak chodili takové mouchy. Dobře ty. Kytičku. Počkej, to nedělá mucha. No, nevím. Když mě naseš, tak na tebe vyhodím lávu. Mucha s krumpáčem. To mě poser. Švanda. OK. Máme 22 kousků a pobereme všechno a půjdeme to tam a uvidíme ještě, kolik nám bude chybět. Takže jdeme do skladu, jo? Paní moucha. Počkej, musím se to předělat. Ježíš, předělat. To je zombi. Jsi jako zombi. Jak to jde dál? To Lucie to zpívá. Hlava mi buliká. Sledaj, co to tamhle koumáš. Abych udělal to. Ale další zombík. Takže jsem zdechnul, jo? Uj. Ale, utopenec. Zase má telefon v ruce. To je ty taky. Vyliká se 5 dní. Ale další. Má ten trident. Uvaj, tak to mi hned dali. A nic. Nic. Já jsem ohrožoval svůj život a dostal jsem rojzubec. YouTube. Wow, pilot. Mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm.
akože ísť, kde bude štít ten? Neviem, kde to zaučí. Fakt jo. Neviem. Tu len med. Medík. Abo to môžeme niekam dať, víš, že jedna kocka bude len ten paprsek. No. Ale, tady seš. Se těším, jak budete na to brnění, už se nemusím bát prostě, že mi umřeš nebo něco. No ne? Pojď sem. Sem. Tak, sedni si uniore, bude stražič, stromeček. Aha. Doufám, že stíháme vlak. Protože vlak nemá. Vláček, šita tata. Takže. Tady, tak. 53, no. Nič moč. Hej. Už jsem zavřela vrata. Nemá ráda, když koukám na ní. Že jo, mi to taky přijde, že to je takový. Jo, ale a to máš po tři jsem ukládal, aby to... Celou drahu potom už dát co červený, víš jak ten. To je zlo na tom písku, to byla chodka. Když ho velmi to zpomalili. Já nevím, spíš to obmezují prostě. Že... Ježiš, vidíš to, keď jsem s tebou a ušel mi vlak. Ušel mi vlak. Máš? Nebo tam vlož. Ale jeden koň, druhý koň. Kůžička. A jen mlačil. Už chudák se zavřel, jak se tě bojí. Víš to, chodí po schodech, ale nestihl jsem udělat tu cestu s lopatou. Židi. Tam udělá to. Tam udělá hotel pro chudobný a oni si tam žijou jako králové. Nimbus 2000. Nimbus. No. OK, takže. Což tady? Já ti dám nějaké kosky. Tady. Tady. Ještě tady.
Přesně. Už začíná večer. Zase vychytali. A jsou tady zombie. Pan Creeper to bude testovat. Tak bouchni, to je on čo. Drží. No, co kdo to nemám přesný. OK, tak nic se neděje. I tak to celé musíme zaplnit. A to trošku. Vlastně, ale tak podívej se, to tady teď vypadá, to se bude rovně ne. To rozčilo. Ale Freddy, uklidni se. Tady je písek a my jsme nevěděli, že to máme hned vedle. A to jsme vždycky letěli někam do. Hej Spidey. Ty nenechaj pokoj. Co se s někoho katery? Co je? Už nemám ani oné kosky. A to jsem buchal 106. Pěkně všechno rozbít. Zase. Odpal ho. Odpal ho. Říkám, člověk tady nemůže ani makat. A nevím, z těch kocek asi to. To nějak zarovnám tam dole. Takže patky do toho se neoplatí. Co je zase? Ježíš, pánečku.
To je pokoj. Nedaj ti pokoj a nedaj ti pokoj. Nezaprší a nezaprší. Cože? A tak teda. No nic no, bude to na dlouho, já jsem to říkal. Myslím, že bude to stát za to, protože to je zase. Ty krása. Protože ten efekt bude stát za to. Na tém, zase, jak ti ten slyším. Tak. Tak. Tady 32 ještě. Tady výborně. Výborně, to je 64. Zarovnáme hezky. Jej. Trochu teklo. Zase ďalší. Víš, fakt, kde si? Nevidela. To je Ďátkovský? Nevidela. Ale teď kde seš? Co? Teďka kde si? Jsem doma. Už jsi doma, jo? Co mi neřekla? Ty říkala, že jdu doma. Aha, tak jsem nějaký hluchý. Tak letím. Tak lidi. Máme spánek? Tak. 18. Co seš tam? Hop. Vyspat se. Kamenou kočovu. Tu máme co? No, tyhle, jako tu šulácku. Jo, křídla vzadu, jo, si až prdel. OK. Tak, a on zase hladový. To je prdel. Už vyrástl stromeček. Áno. Je pěkně. Jdeme ještě něco vyhodit. Pípy nechci. Žulo taky nechci. Tady vrátím zpátky nůžky. Jo, a... Kosti dám tobě, ty to uděláš... To? Bo, můžu já udělat, ale to je...
je plno. Tak to dáme sem. Ještě jde na kapalo, ty krása. Kde seš ty prcku? Cukr? Ale kráva. Ty kráva krávová. Mám taky. Já fakt nevím, kde jsi. Jak se začal dělat. Odložím tohle. Já se jdu kouknu, kde je ten maják. Jeden maják víš, že jsem dělal. Ale tam jsem ho schoval. Nebo jsem ho nechal pokud. Jídlo. Půva. Jsem dát jméno, Čučurětka. Kecám. Ale nejde. No, a teď dotaz je ten, kam jsem dal. Jo, už vím. Já jsem ho zhotovil a dal jsem si k sobě. Čtvrtý majáček. To je tady, to není zafarben. Jo. Jasně.
nic, musím se kouknout do čarovné mapy. To jsem taky vyhodil. Já špedel. Jak jsem dělal to mapy, tak jsem vyhodil. Pomaga. Tam dám místo toho. O, tak pojďme dalšího jabku. Perlu. Já nevím. A to jablíčko. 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 Dobře. Uděláme majáček. Tak. Tři. Tam. No tady to je. Našel jsem to. Či prdel, že na ten mák potřebuješ právě taky jako ten nefrit. Tak to jsem poslal. Tak, na majáček. Výroba kostek, to jde. Já jsem šikovný v tomhle. No jo, ani se pořádně ne. Nebo hlídneš a už je konec dne. Čiže i ten den není tak dlouhý, jako by měl být. Hop. Tak, moja kos a moja kos. On v podstatě může fungovat i na tyroch kockách, takže uděláme jiný verzi. Som.
No, včeličky to mají nějak plno. Jo, jasně. Jo, moje chyba. Nic. Jo. Pojď zahrát se. Aha. No to je jasný. Papa to papa. Něco dělám špatně. Tři. To nemyslí. A tam ty včely, ale.
Zmizli. Kočelky to radí lítají. Oh Tak rozumím. Špatně to nebylo. Akorát mám to. Pokračujeme. Já si udělám u včeličkách ten majáček. U včeličkách si udělám maják. Ne? Ani provizorný. Práce. Něco tady bouchlo. Toho, jak nám dává ta díra. To je zase nějaký strom oloupaný. Si to budem pokračovat, no. Tak já taky potřebuji si pospat. Jo, ne? To je pravda. Chtěl si dělat kosky. A se odletěla. Ty krása. Ty jsi taková malá včelka. Jsi si mála jiné triko. Ne muchu hlavu, ale včelky. Mm.
Ale tady je nějak toho moc. Tak tady nebylo těch skal. Skaly jsou tady. Tady, kde jsem dělal to, ne? No. To se říkal, že něco tady je. No, já vím, no. O, děkuji od pana experta. No se k tomu takhle postav a... Jdi do háje. Co to poslal? Tak. Co se to dělá, vidíš, profíka? Půlce. Většině tady nebudu. Ne, nic takovýho. Víš, takhle se to dělá. Hej. Už zase čum, už tady je hajzl. Šlak, aby ho trafil. Hej, nějaký debil to stále vybírá tady tu hlinu. To je moje, nech mi to ne. Jak tvoje? Dávám já. Prý debil, jak to si poslal. Dobrou noc. Njup. To je inteligent. Njup skákací. Nic. Obeluxy ututat fixe. Změn se na obeluxe. No, tak se koukne na to. Pořádný stromeček mi vyrost. No, tak nic. Hele lidi, jdu spát, ideálně, takže mějte se hezky, rád jsem vás viděl a zítra zase pokračujem. Jsou zavřené oči. Dobrou.